To je jako ta mrazíkový Baba Jaga, jak lehce. Ne, už jdou rovně nahoru, koukám. Není vám zima! Jak se to, pane, počítá? Na kilometry nebo na hodinu, jak se rozdělí nebo? A víte, volávám, když se kde bude vstávat. Tak, šťastný let, no. A co dáš? Jdu rychle, vík nahoru. Víš, jak to bude. Pustí, teď jo, pustí. Hele, už je dole rovně. Nezajímavý, už jsou rovně. To by to. To proteče. Proteče. Vyčoučíte ho poplavku. Měla na výběr. Zapomněli.